Pozor, pozor! Už od 1.5. na mém YouTube kanále Kocúrek David Blejchař vychází nová série LEGO Děj. Bude to bez používání ruk, bude to čistě postavičky a bude to skvělé. Těšte se. Ahoj! A dnešní video bude rozbaluju dáreček překvapko z Tigru. Už jsem toto jednou točil ve vlogu z Fora. Já vám tady dám obrázek. A teďka jsem byl zase v Tigru a zase jsem si to koupil. Můžete vidět, že to opravdu není třeba, že bych tam dal něco svojeho. Je to takhle zabalené, to je to trošku povolené, ale vidíte, že to je úplně jedno, protože stejně tady se nedostanu, takže mi můžete věřit, protože je to nové. A tady jsem takhle nakuknul, ale moc toho tam teda vidět nejde, takže absolutně vůbec netuším, co tam bude, takže můžeme jít na to. Takže to tak nějak načnu. Opatrně, jak to nerozdělám, tak je z minule, že jsem to roztrhla úplně celé. Oni už to ale načli, jsem jim tam. No, krásně se mi to podařilo dneska, takže dneska bez roztrhnutí. Wow! Mega! Gumovací tušky, jakože prostě pastelka s gumou. Wow! Děkuju, tak to využiju. Promiňte za to moje slova, já jsem takový z toho rozpačitý. Tady jsou prostě samolepky a k tomu jsou takhle 3 diáře a do toho si to můžete nalepovat a dát to třeba si tam dát nějakou fotku do toho a na to přilepit třeba tyhle nálepky. A je to vlastně takový jakby diářek, já vám to ukážu, toto je nakreslené, k tomu jsou ty diáře a tady vidíte, že si to můžete třeba takhle udělat. Takže to je super, to budu častěji jezdit do Tigru. To je všechno, ale je to fakt bomba, takže máme ty gumovací pastelky a 3 diářky s nálepkami. Takže wow. Děkuju Tigru. A to by bylo z dnešního videa všechno, snad se vám líbilo. Jestli byste chtěli další takové surprise, jakoby otvírání, jakoby různé překvapka, určitě napište na Instagram, všude možně. A já si zase zajdu do Tigru si to koupit a budu zase rozbalovat. Takže mějte se krásně a u dalšího videa zase čus.